Dobrý večer, zahajujeme tiskovou konferenci po utkání mezi Kopřivnicí a Lovosicemi, které nakonec skončilo těsnou jednobrankovou výhrou hostů v poměru 27-26, shodou okolností stejným výsledkem, jako zvítězila Kopřivnice v říjnu v Lovosicích. Jako první poprosím o zhodnocení zápasu trenéra hostů pana Jelínka, aby nám zhodnotil utkání tak, jako bylo. Těžký utkání, my jsme to věděli, že Kopřivnice samozřejmě letos prokazuje velmi dobrou kvalitu a v domácím prostředí jsou velice silní a souboj obrany dneska fungovaly, myslím si, že velice dobře a jsme samozřejmě strašně rádi, že jsme na konci byli o ten jeden gol lepší my a vezmeme si ty dva body, které jsme ztratili doma. To utkání bylo fyzicky náročné, hodně soubojů jeden na jedna a myslím si, že i trochu nervozity, protože oba mančafty věděli, o co hrají a že si z dvou bodů je může posunout nahoru tam, kam chtějí. Díky za zhodnocení a nyní poprosím vás za domácí Tomáše Sklenáka. Tak my se to bude hodnotit určitě těžko, gratuluju. Bylo si tím, že vyhráli. Já jsem za kluky fakt rád, že vydřeli až zase do konce, i když jsme tu šanci měli aspoň na tu remízu, ale prostě to štěstíčko dneska nebylo. Asi víc k tomu nemám, určitě to bolí, prohraje o jeden gol doma, ale prostě musíme se teďka sebrat a jedeme dál, ještě máme pár zápasů před sebou a všechno ještě v našich rukách. Díky Tomášovi za zhodnocení a nyní poprosím za Lovosice Patrika Stacha. No já chci mě hodně poděkovat Kopřivnici za, myslím si, krásné utkání a jak říkal Roman, bylo to hrozně fyzicky náročné utkání s hrozně moc soubojem a jeden na jednoho. My jsme dobře věděli, že Kopřivnici disponujeme výbornýma hráčema, který jsou v útoku výborní jeden na jednoho a snažili jsme se na to připravit. A jak už tady bylo řečeno, myslím si, že to byl zápas obrana na konci toho trošičku sportovního šestička se přiklonilo na naší stranu. To je myslím všechno za mě. Děkujeme za zhodnocení a na závěr poprosíme za Kopřivnici Marka Lukovského. Tak my jsme určitě zklamaní. Na utkání jsme se připravovali celý týden. Hodně jsme se na něj těšili a bohužel v závěru táhlo se to z jedné strany na druhou a my jsme neproměnili jasné brankové situace, ale to se ve sportu stává. Každopádně bych chtěl poděkovat všem, co přišli, protože myslím si, že dnešní kulisa byla vynikající a mělo to takový až náboj playoff a doufám, že to takhle bude dál a příště už se šťastným koncem pro nás. Díky Markovi za zhodnocení, končíme tiskovou konferenci a dávám na prostor volné diskuze. Děkuji všem ještě jednou za účast.